No matter how our lives will be, I'll tell you, I won't tell you to leave. Yeah, I'll keep on standing here. I'm hopeful, so hopeful, dear. Yeah, it's true, I'm falling. Yeah, it's true, I'm falling for you. Yeah, it's true, I gotta believe in this dream. I don't know how I became him. We found ourselves not past. Ahoj, vítejte u nového vlogu. Dneska máme čtvrtek. Já jsem akorát teď přijela z práce a šli jsme s klasicky s Teušem na procházku. A zatím teda ještě svítí sluníčko a Teuši. A není zase taková obrovská zima, i když trošku je. Počkejte, já jsem ozu za chvilku, musím si dát respirátor. Tak dobrý, tak si na chvilku můžu ten respirátor zase sundat, ale přijde mi, že teď poslední dobou ty pole jsou jak Václavák. Jak tady všichni chodí se procházet aspoň takhle, ale tak podle mě za hoďku nám přijde rohlík. Zase po nějaký době jsme udělali trošku větší nákup, protože už jsme toho moc v lednici neměli a neměla jsem z čeho vařit. Že jsme, teď nám podle mě v úterý přišla čerstvá bylinka s ovocem a se zeleninou a ještě nějaký maso jsem tam objednávala od farmářů, takže určitě pokud máte zájem o nějaký kvalitní produkt a nějakou hezkou zeleninu a ovoce, tak určitě vyzkoušejte, promiň, jejich službu, myslím, že se to jmenuje čerstvé bedinky. Není to žádná spolupráce, jenom tam fakt rádi nakupujeme ovoce a zeleninu. A dneska mi přišlo nějaký věci ze Zary, co jsem si objednávala na jaro. Tak vám akorát udělám tak možná takový menší sneak peek, protože se úplně chci to oblečení ukazovat celý, vzhledem tomu, že se chystám dělat jarní haul a pak určitě i jarní lookbook. A Teuši, dneska budu dělat k večeři pokéball, tak vám však ukážu, co do ní všechno dávám a právě musím počkat na to, až mi přijde ten rohlík, protože tam mám asi dvě ingredience, které mi do té pokéball chybí. No, já už se tady přestanu vykecávat, protože už mi je docela zima na ruku a nemám rukavice, tak se vám když tak pak ozvu, až přijede to jídlo. Ale je dneska teda nádherně úplně, ten čerstvý vzduch, to je na zaplacení. A tady ten malý prdila si to tady štráduje, kdyby mu to tady patřilo. Tak, já se jdu pustit do té pokéball a budu teda potřebovat suši rýži, černý sezam, červený zelí, tady mi musí rozmrznout mango, řetkvičky, doufám, že tady to avokádo, jestli teda už bude zralý, okurku, tady mám čerstvého lososa, a, nebo uzenýho, a na to jakoby majonézu nebo nějakou omáčku, tady mám majonézu a tady tu sojovku, tmavou. Takže já budu udělat tu rýži a pak se nakrém veškerou zeleninu. Tak, rýže je hotová. Honzovi jsem tam dala čtvrt lžičky majonézy. Mně to stejný, akorát jsem to ještě zakápla tady tím chili olejem. Mám ráda, že je to trošku pálivější. Nazdar, ty tanečníku! Ty tanečníku, malej! No ahoj! Teuši! Ty jsi takový tanečník!
Ty to máš? Ty máš nějakou hračku? Tak běž. Jak je spokojený Bobík malej. Co to máš? Co to máš? Ah, no jo, protáhni se o mamku. Protáhni se o mě. Půjdeme ven? Jdeme se vyčurat ven? Jdeme si tam zaběhat? Jdeme? Jdeme do toho sněhu? Jdeme do toho sněhu? Ještě než půjdeme s Teušem na procházku, tak jsem vám chtěla ukázat moji dnešní večerní zábavu. Ten koš je oproti včerejšku poloviční. Schválně se vám dám tady nebo tady fotku, jak vypadal včera. A tohle bych dneska chtěla dožehlit, i když se mi teda šíleně nechce, ale už prostě musím zabrat, ať to mám konečně hotový a furt na to nemusím koukat. Takže tohle bude můj velice divoký pátek s žehlicím prknem, s žehličkou, s nějakým seriálem na Netflixu. Guess I started thinking right. Depressed when I'm low at night. I guess I got a screwed up life. I know I'm not thinking right. I know I'm not acting right, Je, to je hrozný agent. Co ten sníh? Agent ulice. Já mu tady nesmím nic kliknout. Víš, ani ho to uši, ani ho to uši. To byl špatný agent. Chyba, je třeba se mnou v policii? Je tý první budoucí. No, nedělali jsme dlouho svíraček. Patří ti to? Máme teda sobotu, zatím se nedělalo vůbec nic zajímavého, protože Honza má dneska dopoledne volno a trénink mají až odpoledne, takže jsme si dali klasické snídaní. Já jsem si pak šla umýt vlasy, byla jsem s Teušem pak ještě na procházce, protože jakmile ví, že jsme doma, tak musí chodit dvakrát dopoledne. A teď jsem si říkala, že bych vám udělala takový sneak peek mého jarního nákupu nebo nakupování. Já jsem si teda ještě žádné věci neskoušela, protože vždycky, když přijdu domů, tak už je tma a já si tady ty věci ráda zkouším prostě za denního světla, abych věděla, jak to na mě vypadá, tak to budeme společně rozbalit. Přišla mi poměrně velká krabice a už se na ní teda hrozně těším. No tak to se moc nepovedlo. Taky tou jednou rukou je to nějaký těžký. No. Jsem to úplně zatrhala. No. Myslím, že tady bude hodně takových pastelových barev, i když teď vidíte samou béžovou. Ale nebudu vám teda přesně ukazovat, co jsem si pořídila, možná nějaký dva kousky, ale myslím si, že si asi všechno nenechám, protože nevím, jak mi to bude pasovat. A já jsem to hlavně chtěla jakoby vyzkoušet si, abych viděla, jak to bude vypadat na mě. A ono přece jenom, když to můžete vrátit, tak je to mnohem jednodušší. Jak si můžeme všimnout, béžová a modrá. Tak už nic není pak. Tady mám nějakou takovou starorůžovou. A tady máme takovou, je to moje modrá. A možná to vypadá trošku fialově.
No, a ukážu vám teda. Říkala jsem si, že vám ukážu dvě věci. Takže první věc, co tady mám, je tady tyhle svetrový šaty dlouhý. Jsou teda ve stylu jakoby ty vestičky. Mají takhle krásnej vejčkovej výstřih. Jo, to je to slovo, výstřih. Ale jsou takový krásně jako pevný. No, obávám se, že prostě já jsem malá a mám velikost, no, S-ko jsem si objednávala, protože XS neměli. Ale jsou poměrně docela dlouhý, takže se trošku bojím, že na mě budou hrozně jako dlouhý a nemají žádný rozparek, ale mně se hrozně líbily na té modelce. A ten materiál je fakt jako super, že to není nic neučkýho, ale je to prostě takový pevný, no. To uvidíte v jarním holu, jestli jsem si to nakonec nechala. A teda jako druhou věc, abych vám neukazovala taky béžovou, tak vám ukážu tady tenhle overálek. Z něho jsem taky úplně nadšená. Má takhle stahovací gumu v pase. Má takovýhle krásný rukávky. Ono teď vypadá, že je hodně světlounkej, ale on zase tak světlej není. Počkejte, já to zkusím trošku stmavit. Ne, ono to tady, když jsem na tom denní světle, tak to nebude tak působit. Má i kapsičky. Mám ho teda ve velikosti XS. On má takhle i límeček a vlastně tady má knoflíčky až vlastně dolů. A taky jsem právě hrozně líbil na té modelce a říkala jsem si, že je takový jednoduchý outfit na jaro, na léto a je to pevně, je to docela i pevný materiál. Podívám se rovnou na složení, jestli ho tady najdu. A složení je teda 100% bavlna. A u toho svetříku složení 49% akryl, 29% polyester a 20% polyamid. No a teď nevím, kde jsem skončila, protože mě Honza přerušil, že už má hlad, takže budu muset jít vařit oběd. Ale už se na to hrozně těším. Ještě mi přijde nějaká zásilka z Asosu, ale to už asi vám ukážu pak v tom jarním holu. A už se na to hrozně těším, až si to vyzkouším. Akorát, že máme dneska, já tady mám otevřený okno, protože jsem si tam teď dala vypraný prádlo, aby nezasmrádlo a prostě se hezky usušilo, tak pak budu muset asi zavřít okno a to prádlo dát někam jinam, abych si to oblečení tady vyzkoušela, aby mi nebyla tady taková zima, no. A dneska se chystám teda ještě do těch kinder řezů. Nevím, jestli jsem vám to říkala. Nevím, jestli jsem vám říkala, co budu píct, ale chtěla bych upíct kinder řezy. A už se na ně hrozně těším. Už jsem si říkala, že bych udělala včera, ale včera jsem udělala to žehlení. Holky, já to mám prázdný. Mně se za celou dobu v životě nepovedlo, že bych měla prázdný koš na žehlení. Takže to mám hroznou radost, že jsem to takhle jako zvládla včera. Mám to všechno. A to je fakt jako činnost, kterou já absolutně nesnáším dělat, žehlení. Ale mám to hotový, takže jsem se sebou sama spokojená. A musím teda říct, že jsem tam objevila pár věcí, které jsem teda nějakou dobu hledala a nemohla se mi najít. Takže najednou já i Honza máme takovou jako plnější skříň. Ale už si hrozně jaro, protože včera tady večer chumelilo, dneska ráno taky a máme tady napadaný sníh a dneska je oficiálně první jarní den. Tak je to takový jako aprílový počasí doslova, ale tak co se dá s tím dělat. No a já se budu teda vrhnout do toho oběda, dneska budu dělat asi klasicky jenom těstoviny, protože Honza má trénink, takže to nesmí být nic těžkého. A pak bych se vrhla na ty kinder řezy, tak ale to vám určitě ukážu. A když tak vám pak dám na ty kinder řezy asi postup dolů do popisku, tak když tak můžete kliknout tam.
Já už mám teda hotový ty krémy. Tady je ten smetanový krém a tady je pak ten arašidový střed. Tady to jsem teď měla tak hočku v lednici, aby mi to pořádně stuhlo, jak si můžete všimnout. A tohle jsem si teď umíchala. Je tam vlastně, jsou tam dvě lžíce arašidového másla a dvě lžíce datlového syrupu. Já mám furt tady tenhle, co jsem si kupovala v DMku. Takže to tam teď jdu napatlat. Mám to teda hotový a dám to teď tak na 2 hodinky do lednice, i když bych se nejradši do toho pustila už teď. Ale potřebuje to pořádně ještě stuhnout. No a já jsem si šla zkoušet teda ty věci z té Zary, jestli mi to bude nebo ne. Teď jsem přesvícená. Tak, dobrý. A mám na sobě ty šaty a asi budu potřebovat od vás poradit, protože jsem na váškách. Vypadají teda takhle. Jako já bych asi ocenila, kdyby by to byly XS, protože jsou mi furt docela jako volný a kdyby byly aspoň třeba s rozparkem, tak by to bylo jako hezčí. Ale jestli takhle asi v tom připadám jako pytel. No. A mi se prostě hrozně líbí, jak to má jakoby ten vzánej ten rukáv ve stylu těch svetrů, jak se teď nosí. A ten materiál je fakt úplně jako neskutečný, že je fakt jako pevnej takovej, že to není jenom prostě svetřík. Je to fakt jako svetr, ale ta dílka, no, prostě já jsem fakt hrozně malinká a ono, kdyby to aspoň bylo takhle, že bych to měla jako ty midi, ale ono, jak je to takhle dlouhý, tak si připadám v tom, že jsem v tom taková jako zaplavená v těch šatech. A i tady je mi to dost velký, no. No, tak mi schválně dejte vědět dolů do komentářů, jestli byste na mém místě si ty šaty nechali, nebo byste je spíš vrátili. A já počkám do dalšího vlogu, než buď, že si je nechám, anebo že je vrátím. Tak a jdeme na ten druhý kousek, který jsem vám teda ukazovala. Tohle je teda ten druhý kousek. Je to ten overall. A já jsem zase přesvícená. Jo, dobrý. Má takovou krásnou modrou barvu. Úplně se mi přijde, že se mi to teď hodí k těm nechtům. Ale je mi to tady takový volný, protože já úplně nemám to největší poprsí. A tady to tak jako, mi přijde, že mi to tady tak jako plandá, protože už tady není žádný knoflík. Ale hrozně se mi líbí jako střihově, že mi přijdou úplně taky jako elegantní a ty rukávy jsou boží a i ten materiál, prostě jak je to podle mě 100% bavlna, tak je fakt hrozně jako příjemný a myslím si, že bude v létě docela i hezky chladit. A takhle mi přijde, že mi taky jako sluší. Mně teď přijde hrozně jako divný mít odhalený nohy, protože už x měsíců jsme prostě všichni zadělaný v kabátech a v šálách a v tisíce vrstvách a najednou vám to jako tady ukazovat a nožičky, tak je to takový, je to takový zvláštní pro mě. Já mám vždycky problém s přechod zima a jaro si vzít něco kratšího než nebo ne kratšího, ale něco, co mi ukazuje nohy, no. Ale tyjo, ale mě se fakt jako hrozně líbí, no. A ono hlavně i teď člověk je zvyklý mít furt něco ke krku. Jsem dneska natáčela video a měla jsem jako výstřih a bylo to hrozně takový jako nezvyklý. Jak mám teď prostě trika ke krku a máte svetry ke krku a tak. Já úplně miluju kapsy, když mají overaly. Jako overaly je docela nepraktická věc, když jdete čůrat, jo, ale to bych přežila. No, tak taky mi schválně dejte vědět, jestli byste si je na mém nebo v mém případě nechali, nebo byste je spíš vrátili, ale this is cute, this is very cute. No. To je prostě roztomiloučký tohle, co mám na to vám říct. No a já si jdu vyzkoušet ten zbytek těch věcí, co tu mám. Ale to uvidíte až v hólu. Ale musím vás nějak navnadit, že jo?
nějaký sneak peek. To je uši. Dáme nějakou dobrotu? On totiž přišel za mnou, protože já tady mám tohle. Tak to cítí. Dáme dobrutku? To je uši. Dáme dobrotu? Tak pojď. Já už jsem to prostě nevydržela. 4 nesním. Jenom jsem si chtěla udělat nějakou hezkou fotku, tak proto tady mám takhle 4 nearanžovaný. Ale říkala jsem si, že to zkusím před váma takovej taste testík, tak se jdu na to vrhnout. Tak já udělám večer, Aláš. Jo? A jdeš do toho Lidlu? Stačí, kdybys koupil nějaký juice, jenom pomarančovej. A ten parmazán, asi to stačí. Jo? Jo, jsme doma. Naposledy, než jsi odjel. Jo? Hele, ty buřte, nech toho. Dobré. Tak zatím čus. Honza? Ale ty jsi teď měl. Já tam mě vyrušil. Takže, jdu na to. Ježišmarja. Já jsem to tam tak hočku. Stuhlo mi to. Koukejte na to. Ježišmarja. Na rovinu. To se nedožije zítřka. Ježišmarja, to už je tak dobrý. To ty nemůžeš. Pane bože. No, je to dobrota. To na tohle, co dělám? Proč to dělám? Tohle se všichni musíte doma udělat. To je neskutečný. No nic. Musím přemluvit Honzu, aby nám pak udělal taste test na kameru. Jdeme na taste test. Nej to. To je uši. Já jsem chtěl říct, to je uši. Tak co dělám? Na první pokus to není špatný. Lepší už to nebude, ale. Ten krém se mi tam nepovedl rozpustit, ale to prostě nešlo. To arašidový maslo je hrozně tuhý. A chuťově? Protože to je kupování, jako není špatný. Hele, nech toho. Jsem se s tím tady dneska štvala. Dobrý, tak dík. Přeju vám krásnou neděli. My akorát vyrážíme teď s Honzou pro něco dobrýho do centra, asi pro nějaký sladký pečivo a kávičku a možná nějaký oběd, ještě uvidíme. A tady toho prdělu dáme Honzovým rodičům, protože už ho dlouho neviděli a chtěli s ním na procházku, viď? No ale chtěla jsem vám po dlouhé době ukázat, že mám taky něco jiného na sobě než tepláky a mikinu. Takže mám tady tenhle úžasný kabátek z Asosu. Dneska mám teda poprvé na sobě. Ale má takovýhle krásný vzor. Je takový, jakoby, je vlněnej, ale je takový lehčí. Takže si myslím, že i na jaro bude ideální. Pod tím mám klasický můj Another Stories, ten dlouhý svetr. Černý džíny ze Zary a vysoký ponožky, které mi končí asi tady někde. A k tomu si vezmu asi ty svoje klasické polobotky a asi ještě šálu, protože tam fakt fouká. Teď jsem byla stejně na procházce a je tam velká zima, takže dneska mám takový tmavší outfit, ale hrozně se mi líbí ten kabát. Takže vám pak ukážu, co jsme si koupili.
zákrok. Ten. Trapér z prvního zvolá Čalošovi. Javorek. Teuši. Tejo. Trapér a tady si zabíhá. Ano, hraje nám tu fotbal. Zase se včas napojil Hložek. Už jede. Navíc je pískáno proti. Nějaký dělí počasí jsou upravené. No. Já už bych tady ten blok ukončila, ale ještě jsem se s váma chtěla podělit o dvě věci, které teď vyšly na Netflixu. První je teda třetí série Formule 1. I když vás Formule 1 nezajímají, tak určitě se na to běžte podívat, protože je to úplně neskutečný a každý ten díl uteče jako voda. Ta třetí série vyšla teď v pátek a my už jsme viděli tři díly, ale tentokrát jsme si říkali, že si to musíme trošku šetřit, protože tu první sérii jsem zkoukla asi za 4 večery a tu druhou sérii jsme s Honzou skokli taky hrozně rychle, protože prostě to tak rychle uteče, že pak máte potřebu se podívat na další díl. Takže se určitě běžte na to mrknout. A druhá věc je teda film, a teď nevím, jestli se tomu jmenuje Podvodné přijímačky nebo nějak takhle. Je to ohledně toho, jak se děti v Americe dostávají na vysoké školy, co se týče podvodů a úplatků a tak dále. Když tak vám dám ten správný odkaz někam, ne odkaz, ale popis tady. Je to naprosto úžasné, je to podle skutečné události, takže určitě se na to běžte mrknout. Tohle by teda bylo z tohohle vlogu všechno. Doufám, že se vám líbil. Pokud ano, tak mi nezapomeňte dát komentář, like nebo odběr. Moc tím podpoříte můj kanál a hlavně vám tímhle způsobem neunikne žádné nové video. Dávejte na sebe pozor a uvidíme se brzo u dalšího videa. Tak pa.